Ježiš, ja tak miluju Gloomfighter ve Fortnite. Vždycky z toho tapeka vylej s Rusovem, jenomže teď samozřejmě mám nejhorší zvon, že jo. Let's go, už je to zase 1v3. No proč jsem to nemohl dát tomuhle, kurva? Holy fuck, jak jsem utek, ty vole, nevím. Nemám ponětí vůbec. Ne! Holy shit! Ok, insane free fire, get the fuck out. Ne! Kurva, proč mě to nedotáhlo rovno tu M-ku? Děláš. Jo, let's go. Let's go, ty vole, let's go. Co to je za hráče? The fuck? Kurva. Nice, let's go. A ah, škoda, že jsem tam minul. Ok, dobrý. Mal být dead, proč jsem tam minul? Ježiš, to má být free fight, proč jsem tam minul? Dobrý, stop. Takže pořád utíkal. Já nechápu hlavně, kde je důvod, protože jako myslíš, že já jsem tady. A někdo pán spravuje. Kámo, jdi do píči. Čau. Jeho dek. Žerou 1v2 zase. Dobrý, stop! Nice, let's go. Co tohle je za fight, kámo? Já vůbec nevím, co se děje. Kam... Halo, co se děje, kámo? OK. Nevím, kolik je tady lidí, já to nechápu. Okay, se... Ježiš, jsi magor, ty vole, proč ty lidi takhle hrajou? A oni dá za 30. Je cheaton? Mám 190 matra jako. Třeba nějaký refresh. Já tady zabijím lidi jak na běžícím pásu, ale ještě ani z jednoho jsem nedostal loot, vole. Přijíždí další, let's go. What? What? Co jsi to udělal? Nevím, ale... Takže nikdy nesměnu kounout, kámo. Bílá superhrdinka, to byla klasika. Kámo, jak to hraješ, ale... Se snad zpamatuj trošku, ne?
skempíš tady, byla v pojebaném baráku. A nechci, aby se stalo zase stalo 1v2 pro mě, ale to už se asi stalo, co? A víš co, jak šepit do zóny tady? Fajti. Buď mu dám za 200, anebo ho nevyfajtím. Vážně. Stop it! Mě v tom fautě seděli já, ty vole, tak už jsem dead. Já se bojím, že by se mi stalo to jako vždycky, no. Vždycky, co se stane, je, že někoho pušnu a ještě ho ani nevyfightím a vejstnu všechno u své matrona, bude. Ta NPCčko, what the fuck? Takže já radši nebudu pušovat nikoho. Mám dost shieldu. Takže tohle už není NPCčka, či? Ježiš, můžu se mnou někdo střílet. Okej, okay, můžeme to bude zóna, no jako. Když dáš 15 km máš slup, ok, zapište se. Že z něho někdo vyžará. To je zóna. Obličuju se já do zóny. Kámo, tady jsou už, tady vše je tolik big shieldů, kámo. To je insane. Haj, hezky. Hezky v klidu. Přišel tam na fríke. Napad papa, je to kámo, prosím tě, požij mozek. A tam je. Tak má hápek. Voilà. A mě ještě vzadu někdo? A to je to nic tělo, jaký tak. No jako zatím všechny tady hituju jak idiot, no ale nic z toho. Že jak prostě mi nikdo nepomáhá. Můžu někoho sprayovat? S někým? Dobrý, mám high. Vážně. Ok, mám zónu. Já se bojím, že tomu týpkovi pode mnou jebne a pušne mě. Nebo mě tady nějak obskočí nebo něco.
Kam jako už bych mohl někoho zabít, ale... Jako já už jsem vybeamoval celý lobby pomalu. Co bych hlavně, že dostanu one shot lukem, jak to teď zadává za 200. Dík. Kledu kam. Co někoho holdit? Tady. Ten typ už by mohl umřít, kámo. Vážně? To mě sprayoval. Co dělá? Jež to vážně ty? Typek, který mu nechám jedno, mě bere high, ale to vážně? Nice. Dej mi papričky. Jakoby pro ně je to dobrý, že jim to jde zpátky. Třeba já nemůžu holdit. No to víš, že otáhně pryč zvukem. To je zábava, ale ty vole. Tak to je zábava, ty primal zbraně. To je mega fun, ty primal zbraně, hej. Mega fun, ty zbraně, mega fun primal zbraně, mega fun primal zbraně. Já vesnu... Kam vážně všechno vejsnu, vážně vejsnu všechno matro kvůli pojebanému kriplovi. Oni pořád sprayuje, kámo. Kámo ví třeba ten tapek, že nejsem jediný v tom lobby? No ještě, a plití. GG, no, a na ke...